Takže čau věc lidi, já jsem Unlex a já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát z Minecraftu a ne u žádného let's play, nic takového. Teďka jste před chvílou mohli vidět úvodní trailer, by se dalo říct, na můj film Ostrovčan a teďka dělám nábor na vlastně ten film. Takže hledáme herce, bulidry. Herec musí mít kvalitní mikrofon, musí mu být více jak 12 let, nejlepší by bylo, kdyby mu bylo 13. Poté musí mít komunikativní program, jakože například Skype, TeamSpeak a takové blbosti, co ještě jsou. A tak to by bylo všechno od herce. A teďka bude musí umět stavět hezky, budovy, stavby, prostě všechno. A musí mít alespoň Skype, aby my jsme se s ním mohli domlouvat, aby my jsme nemuseli psát, ale on by se s tím trápil, nemusí mít jako mikrofon v tom případě. A jak už jste viděli, tak to bude, ten film bude o chlapovi, který ztroskotá na ostrově a půjde po něm komando. Tady na tom ostrově se seznámí s člověkem a potom to bude prostě pokračovat a já nechci vyzradit celý příběh prvního dílu. Nebude to takový film, prostě bude to seriál. Navíc dílů měl by vycházet minimálně jeden díl v týdně, ale pokusíme se aspoň o dva. A ten herec musí být aktivní, jakože aspoň, aby tady byl, říkám, ty třikrát týdně, možná by stačilo dvakrát, ale prostě, aby prostě nepřišel a neřekl čau, kde to natočíme a takový, a potom zase odešel. To třeba nebudu brát a takový. Takže určitě pište do komentářů, kolik vám je let. No, já vám teďka ukážu, jak to budete psát do komentářů, takže teďka. Takže teď jste to viděli na obrazovce. A takže v takovémhle formátu to pište do komentářů. A ten herec ještě musí být, jakože musí si pamatovat text, aby pokaždé nepřišel a neřekl, co mám říkat a takový. A takže to bylo, myslím, že všechno. A tak pište do komentářů. A pokud máte zájem pro bulidry, tak to pište ve stejném formátu a to může být zatím všechno. Takže uvidíme se u dalšího videa a zatím čau lidi.